Klement Gottwald, žijící v letech 1896 až 1953, který byl dobovou propagandou oslavován jako prezident sjednotitel, měl přímou odpovědnost za represe, které diktatura komunistické strany rozpoutala proti svým skutečným i domnělým odpůrcům. Volba v pořadí čtvrtého československého prezidenta se nikterak nevymykala z předchozí tradice. Klement Gottwald byl podobně jako o dva roky dříve Edvard Beneš zvolen jednomyslně všemi přítomnými poslanci Národního shromáždění ve Vladislavském sále Pražského hradu. Po složení prezidentského slibu se stejně jako Emil Hácha v roce 1938 vydal do svatovíckého chrámu na slavnostní Tedeum, celebrované pražským arcibiskupem, a cestou v zamyšlení spočinul před lebkou svatého Václava. Pak se jel stejně jako oba jeho předchůdci poklonit na Staroměstské náměstí k hrobu neznámého vojína. Stranický ideolog Gustav Bareš psal o den později v Rudém právu toto. Pod vedením Klementa Gottwalda pojdeme dále vpřed ke šťastné socialistické budoucnosti, ke společnosti, v níž nebude vykořisťování člověka člověkem, v níž bude družný a spokojený život pro všechny. Čtenáři ústředního orgánu komunistické strany Československa tomu možná i věřili. Jejich politická strana si o 4 měsíce dříve uzurpovala veškerou moc ve státě s příslibem nové éry v dějinách. A kdo s tím nesouhlasil, byl zbaven politických práv, často i zaměstnání, svobody nebo dokonce života. Nová éra skutečně začínala a šťastná nakonec nebyla ani pro většinu svých strůjců v čele s předsedou komunistické strany a prezidentem v jedné osobě. První dělnický prezident, prezident sjednotitel či prezident hospodář, jak Gottwalda titulovala dobová propaganda, se svým původem, vzděláním, kariérou i hodnotovým ukotvením odlišoval od svých předchůdců. Nemanželský syn zemědělské dělnice, vyučený truhlář, spojil svůj život s extrémní levicovou komunistickou stranou. Díky své pracovitosti, tvrdosti a neochvějné loajalitě k moskevské centrále hnutí se již jako 32letý stal šéfem strany. Jeho jméno je spojeno s bolševizací KSČ v roce 1929, tedy přimknutím ke kominterně a praktikováním sektářského dogmatismu. Pozici v čele komunistické strany si udržel skoro čtvrt století, až do své smrti. Pomohla mu druhá světová válka, kterou strávil v moskevském exilu a během níž komunistická velmoc vojensky obsadila většinu východní a střední Evropy. Z okrajové politické sekty se stala strana, které ve volbách v květnu 1946 dali hlasy 2/5 voličů. To ale Gottwaldovi po osvobození místopředsedovi a po volbách předsedovi vlády nestačilo. Stalin nehodlal připustit ve své sféře vlivu ani omezenou demokracii, což jeho exponenti v čele s Gottwaldem věděli. Záminku k rozhodujícímu úderu poskytli komunistům jejich odpůrci, kteří se v únoru 1948 rozhodli neuváženě podat demisi. Klement Gottwald se stal hlavním stratégem komunistického převzetí moci, které si uchovalo zdání ústavnosti. Prezidenta Beneše přinutil, aby demisi demokratických ministrů přijal, jejich strany rozbil a do nové vlády jmenoval komunistům loajální osoby. Zcela nezákonné akční výbory pak zahájily čistky ve všech úřadech a institucích. Hladký průběh převratu jistily ozbrojené složky v rukou komunistů a dělnické milice. Nový režim obrozené národní fronty usiloval o to, aby ho Edvard Beneš v čele státu co nejdéle legitimizoval. Pro prezidenta však byla nepřijatelná jak nová ústava, tak volby s jednotnou kandidátkou a na počátku června 1948 abdikoval. Klement Gottwald se stal jeho logickým nástupem, i když komunistická strana zvažovala, že by se prezidentem mohla stát nějaká pouze reprezentativní figura, jakou byl tehdejší ministr školství Zdeněk Nejedlý. Do února 1948 komunisté veřejně prosazovali program Československé cesty k socialismu, pozvolný, nenásilný přechod k sociálně spravedlivé společnosti. Historici dodnes diskutují o tom, zda to bylo myšleno vážně, nebo šlo jen o propagandistický bluf. I kdyby to ale komunistické špičky vážně mysleli, tak tuto cestu po únoru brzy opustili.
Represe proti politickým odpůrcům, kterou komunisté prováděli již před únorem, začaly mít po získání mocenského monopolu systematickou a masovou podobu. Sovětizace země nabrala obrátky zejména po Gottwaldově návštěvě Moskvy v září 1948, kde se mu odstali na místo očekávané pochvaly za hladký průběh převratu, dostalo výtky za to, že nepožádal o pomoc sovětskou armádu dislokovanou v sousedních zemích, a tedy nemístně hazardoval. Atmosféra Pražského hradu měla podle pamětníků zvláštní vliv na Gottwaldovo chování. Staré soudruhy překvapil tím, že trval na oslovení pane prezidente. Formálně ho museli oslovovat i spolustraníci, s nimiž si po léta tykal. Jeho manželka Marta pak začala až komickým způsobem napodobovat Hanu Benešovou a personál ji musel oslovovat milostivá paní. Oba holdovali alkoholu. Gottwald byl zejména v posledních letech života často opilý tak, že nebyl schopen žádné činnosti. Na hradě se Gottwald pozvolna dostával do politické izolace. Přestože byl stále předsedou komunistické strany, její řízení ve skutečnosti převzal Rudolf Slánský, jenž si také monopolizoval kontakt s prezidentem. Díky sňatku s Gottwaldovou dcerou Martou zažil obrovský politický vzestup Alexej Čepička, z něhož prezident udělal ministra obrany a svého důvěrníka, kterého vysílal i na jednání se Stalinem. Z něhož měl až panický strach. Navenek se Gottwaldovo prezidentství manifestovalo kultem jeho osobnosti, který neměl v dějinách obdoby. Již na počátku roku 1949 byl Zlín přejmenován na Gottwaldov a prezidentovo jméno nesly stovky veřejných prostranství, desítky škol, řada velkých továren a dolů. Podle historika Karla Kaplana udělilo do konce roku 1952 Gottwaldovi čestné občanství 756 měst a obcí. V roce 1950 začaly vycházet Gottwaldovi pečlivě scenzurované spisy v nákladu 250 000 výtisků, který nestačil poptávce, takže byly několikrát dotiskovány další 10 000 exemplářů. Klement Gottwald má přímou odpovědnost za vládu teroru a strachu, kterou komunisté nastolili. Represe se týkaly celých sociálních vrstev, středních a větších sedláků, živnostníků a někdejších kapitalistů, členů a funkcionářů demokratických stran, kněží a řeholníků, bývalých příslušníků Československé armády na západě a dalších skupin. Zcela specifickou úlohu pak Gottwald sehrál při honu na nepřátele ve vlastních řadách. Přestože nemohl vědět, jaké vyšetřovací metody používá státní bezpečnost ovládaná sovětskými poradci, věřil doznáním vynuceným nátlakem a mučením. Nedokázal se postavit ani za osoby ze svého bezprostředního okolí, například za velitele své ochranky Leopolda Hoffmana, který měl mimořádně přátelské vztahy s celou prezidentovou rodinou, nebo za svého osobního lékaře Vladimíra Haškovce, jenž byl přinucen doznat, že prezidentovi usiloval o život. Přes počáteční váhání Gottwald nakonec obětoval i svého letitého přítele a spolupracovníka Rudolfa Slánského. Obával se, že když neuposlechne Stalinův pokyn, bude postaven na Slánského místo. Osobně rozhodl o Slánského zatčení a sám nadiktoval telefonem soudci, že 11 ze 14 obžalovaných má dostat trest smrti a zbylí doživotí. Druha, kterého nechal spolu s dalšími 10 vysokými funkcionáři popravit, přežil jen o 3,5 měsíce. Lékaři nedoporučená cesta letadlem z Moskvy, kde se zúčastnil Stalinova pohřbu, vedla k prudkému zhoršení jeho špatného zdravotního stavu způsobeného venerickou chorobou a závislostí na alkoholu. Navzdory úsilí českých i sovětských lékařů po několikadenní agónii zemřel. Vedení strany rozhodlo, že jeho tělo bude po sovětském vzoru nabalzamováno a veřejně vystaveno. Přes pozdější kritiku kultu osobnosti, kterou československé vedení zahájilo na popud Moskvy, zůstal Klement Gottwald pro pravověrné komunisty uctívaným zakladatelem režimu, o čemž mimo jiné svědčí jeho portrét na 100-korunové bankovce, emitované v říjnu 1989.